lokomotiva Tomáš. Ostrov Sodor je obklopen krásným modrým mořem. Má zelené louky a žluté písečné pláže. Jsou tam řeky, potůčky a mnoho stromů, v jejichž korunách zpívají ptáčci. Jsou tam větrné mlýny a uhelný důl a přístavní doky, kam přijíždějí návštěvníci ostrova. Ostrov má také mnoho a mnoho železničních tratí. Kdo to odfukuje na dráze? To je Tomáš. Ahoj, Tomáši. Ahoj všichni. Vítejte na ostrově Sodor. Tomáš a Trubka. Bylo překrásné ráno na ostrově Sodor. Byly narozeniny slečny Hatové. Měla neobyčejnou oslavu. S koláči, balónky a dokonce i s kolotočem. Ale nejlákavější byla dechová kapela. Přijela z pevniny zahrát na oslavu. Tlustý přednosta stanice přijel do Tydmuského depa. Tomáši, vyzvedneš dechovou kapelu. Děkuji, pane, řekl Tomáš. Jakub s Gordnem byli smutné. Oni sami chtěli vyzvednout dechovku. Tomáš vesele projížděl ostrovem do Knapfordského nádraží. Dechová kapela nastoupila na Tomáše a rozjel se pryč. Tomáš byl tak nadšený, že odjel příliš brzy. Zapomněli trubače. Tomáš jel do Mejtvejcké stanice. Dechová kapela se shromáždila na nástupišti. Kapelník najednou vykřikl. Kde je trubáč? Naříkal. Nemůžeme hrát bez něj. Nikdo nevěděl, kde je trubač. Je mi to líto, pane, vzdychnul Tomáš. Musel jsem ho tam nechat. Tomáš letěl jako o závod na Knapfordské nádraží, ale trubač nebyl na Knapfordské stanici. Čekal na autobus Berty. Berty zastavil vedle trubače. Můžeš mě vzít na oslavu? Zeptal se. Vezmu tě tak daleko, jak budu moct, řekl Berty. Tomáš přijel na Knapfordské nádraží, ale trubače nikde neviděl. Trubač se ztratil, bědoval Tomáš. A to všechno je moje chyba. Tomáš uháněl ze stanice na stanici. Musím ho najít, vydechoval. Kde může být? Berty nechal vystoupit trubače. Čau, zavolal vesele. Děkuji, řekl trubač a čekal na další svezení. Nemusel čekat dlouho. Náklaďák Eliška jela kolem. Mohu tě svést až k mlýnu na obilí, prohlásila. Děkuji, řekl trubač a vylezl na Eliščinu korbu. A zkoušel na trubku, když jeli dolů cestou. Tomáš jel rychlej a rychlej. Kde byl trubač? Tomáš proletěl pod nadjezdem. Neviděl tam čekající Elišku ani trubače na její korbě. A
a neslyšel hrát trubače. Kde může být trubač? Bědoval Tomáš. Eliška vezla trubače celou cestu do mlýna. A jste tady, mladý muži, nadula se. Odtud tě vezme Trevor. Trubač poděkoval Elišce a vylezl na Trevora. Trevor pomalu bafal dolů cestou. Tomáš se pořád díval, ale ostrov byl moc velký a trubač moc malý. Tomáš se díval za vagóny a volal mezi vozy. Projížděl hlavní dráhou, pískajíc celou cestu. Kde byl trubač? Tomáš vjel do skladiště. Percy přijížděl z druhé strany. Tomáš vrazil přímo do Percyho a prapory vzlétly do vzduchu. Percyho vagóny vjeli z dráhy a Tomáš také. Rozsypal si mi prapory, bědoval Percy. Teď už nikdy nenajdu trubače, naříkal Tomáš. Harvey přijel vyklidit Tomášovi dráhu. Jak ses dostal do tohoto zmatku, zaduněl. Hledal jsem trubače, naříkal Tomáš. Dívej se a poslouchej, řekl Harvey přemýšlivě. Když je to trubač, třeba bude hrát na trubku. A tak si dal Tomáš na čas a pozorně poslouchal. A pak to uslyšel. Zvuk hrající trubky v dálce. Trevor supěl dolů cestou, užíval si trubačovy hudby. Tomáš zastavil, potěšil se, že vidí trubače. Všude jsem vás hledal, vydechnul. S trubačem bezpečně na palubě rozjel se Tomáš do Mayslaceu tak rychle, jak jen uměl. Tomáš přijel na oslavu právě včas. Kapela překrásně hrála. Slečna Hatová byla velice šťastná. Byla to naprosto nejlepší narozeninová oslava.